Tomáš Festek. Vítejte. Vy to neznáte? Ne. Taky to neznáte. Je to Neočekávaný dýchánek. Aha. Má oblíbená kapela. Tak to je bezvadný. Tak já jen doufám, že aspoň jednu z těch 15 znám. Tak, ještě jednou vás tady vítám. Mám jako první otázku. Já jsem nezmínil jednu vaši zajímavou kolonku v životopise, na to, že vy jste scénárista a producent mimo jiný detektivek. Třeba jste dělal detektivku Kriminálka Anděl. Teď se mě neptejte, jestli jsem něco z toho viděl, to vám neřeknu, ale. Každopádně je to zajímavé. Asi se můžu teda zeptat, jestli se zabýváte detektivkou, jste novinář, pohybujete se v prostředí vzdělávání. Odhalil jste něco neuvěřitelně napínavého v tomhle celém procesu? Nebo jak to všechno dopadne s tím vzděláváním? Samozřejmě za pomocí svého forenzního týmu jsem pachatele odhalil, ale jako v každé detektivce vám to nemůžu říct hned na začátku. Bude to až na konci. Dobrá, Tomáš Festek, díky, že jste tady. Dobrý den. Já se musím přiznat, že to, co je tady za mnou napsáno, to není přednáška s nějak originálním tématem. Tohle já říkám na různých shromážděních už několik let, pořád do kolečka. V čem se bude ale lišit Svoboda naživo je, že tahle konference umožňuje podívat se svým posluchačům do tváře předem, takže já tak, jak se koukám teďka, tak takhle jsem to už dělal měsíc. Jo? A musím teda říct, že někteří jste ty fotky zanedbali, to mě trochu mrzí. Ale říkal jsem si, jako co o tom vzdělání vědí. Když se tak na ně koukám, tak jsou to spíš vzdělanější lidé, aktivnější, jinak by se sem nedostali, musí se tady platit. Pravděpodobně mají s tou školou docela čerstvou zkušenost, možná si o tom něco myslí. A zajímalo by mě, jestli vlastně si myslí něco jiného, než jaksi běžný mainstream. Běžná střední třída, která si myslí, že vzdělávání je důležité, ale víc o něm neví. No tak rozhodl jsem se, že to vyzkouším a to bude obsahem té přednášky. Samozřejmě ale první poučení z tohohle pohledu jsem vyvodil pro sebe. A to, že jsem naši obvyklou eduinskou grafiku, která mi přišla pro tyhle příležitosti trochu unilá, vyměnil. A vidíte? Nefunguje to. Vidíte, to už je, to jsou ty problémy. Tak. A ještě jednou, a jsme tam, kde jsme měli být. Čili bude to trošku jako dynamičtější než obvykle. Já vám vysvětlím, proč byste se opravdu měli zajímat o ty, kteří se vás jako pravděpodobně zatím v tom životě netýkali. Ti, co ve škole propadli, kteří mají nějaký problém. Jak to uděláme? Nejdřív do vás nahustím několik z kontextu vytržených čísel. Ta čísla pocházejí ze studie Česká republika v mezinárodním srovnání, která vychází každý rok, čili ta čísla jsou relativně nová. A já se vás ptám, víte, že Česká republika patří k zemím s nejvyšším podílem HDP investovaným do vzdělání. Když se podíváte, nevím, jestli to je úplně k přečtení, na tom pátně možná ne, tak my jsme pátí od konce. Mezi vyspělými zeměmi, to znamená, není to na světě, to můžeme být jako rádi, ale není to velké vítězství. Další číslo. Víte, že Česká republika je země s extrémně nízkými učitelskými platy. To už tedy mnozí z vás asi tuší. Když se tady podíváme, tak jsme asi tak, pardon, sedmí od konce, za námi je Estonsko, Argentina, Slovensko a tak dále. Tak to taky není nic moc. A konečně, a to je, myslím, podstatné, mezi vyspělými zeměmi jsme ta země, kde mají děti nevzdělaných rodičů nebo rodičů s nízkým vzděláním mimořádně nízkou šanci získat vyšší vzdělání než jejich rodiče. Tam jsme opět pátí odzadu
A když se na ten graf podíváte, tak si řeknete, no tak za námi je Slovinsko, Spojené státy, Kanada, Nový Zéland, to zase na tom nejsme tak zlé, že jo. Ale bohužel, když si přečtete poznámku číslo 1, tak tam se dozvíte, že Kanada, Nový Zéland a Spojené státy dodali ne nepřesná čísla, ale oni tam započítávají jenom část těch lidí, kteří dosáhnou vyššího vzdělání. Takže my jsme opravdu téměř spolehlivě úplně na chvostu. To znamená, my jsme země, kde, co z toho vyplývá, fakticky nefunguje školský systém, protože záleží na vzdělání rodičů a na motivaci rodiny a velmi málo záleží na tom, co udělá ta škola. Ta dokáže výrazně méně než v jiných zemích. Tak. A potom ještě jedna informace, a to, že jsme země s mimořádně vysokou nezaměstnaností mezi vyučenými. Abyste měli představu, ty trojúhelníčky nahoře, to je nezaměstnanost vysokoškoláků, ty černé čtverečky, to jsou středoškoláci, pardon, vysokoškoláků, středoškoláci a to, ten kosočtverec, nebo na kosu posavený čtverec, to jsou vyučení. Teďka je otázka, jestli to je informace, která vás zajímá, ale zařadil jsem jí sem, za chvilky se dozvíte proč. Tak a teďka přichází ta chvilka, jo. Já se mě fakt zajímalo, co vám teďka běží hlavou. Je vás mnoho, to znamená, nemůžu se zeptat. To znamená, já předpokládám, že to bude něco zhruba takového, to jsou ty analytičtější, jako kteří už nějakou studii četli a vědí, že jsem opravdu vytrhával z kontextu. To je taková ta sebezáchovná, jako... tohle to jako v klidu, tak... Jako jasně, někteří mají problém, ale to není moje věc. No a tohle je přece normální, že jo? To všichni víme, že tak to u nás chodí, tak se na tom zvláštního. Vy jste se tak jako smáli, tak já úplně nevím, jestli to znamená, že jsem vás přistih, že teda fakt na tohle to jste mysleli, nebo ne. Já myslím, že protože tady sedí jaksi ti, kteří jsou opravdu informovaní, tak vím, že asi tohle jim hlavou neběželo. Nicméně, abychom opravdu zjistili, jak na tom jste, tak bude hrát. Jak bude vypadat? Budu vám první dát nějaké výroky a když s nimi budete souhlasit, tak prosím, zvedněte ruku. Tak výsledky našeho vzdělávání se stále zhoršují. Kdo s tím souhlasí? To je krása, ano, výborně. Tak a teďka se promítneme nějaká data, která to buď dokládají, nebo nedokládají. Já to tady shrnu, nebudu to probírat podrobněji na tu prezentaci, když tak se můžete podívat podrobněji i potom. Ano, dá se říct, že ve většině parametrů, které jsou měřitelné, tady ta čísla jsou z PISA 2009, z té mezinárodní studie, tak to vypadá, že opravdu se výsledky našeho vzdělávání zhoršují. Já jenom k tomu dodávám, že je třeba vědět, že se nezhoršují u všech. Už jsme řekli, že my jsme země s velkými rozdíly mezi nejlepšími a nejhoršími a to, proč my propadáme z valné části, je způsobeno tím, že se zhoršují ta slabší část toho populačního ročníku. To je jenom dobré vědět. Tak, další otázka. Maturitu a vysokou má každý, je třeba zabrzdit. Tak, kdo s tím souhlasí? Já to nechám trošku takhle jako odvětrat. No, tady je vidět, že se trošku lišíte od toho mainstreamu, trošku dost. A tady jsou nějaká data k tomu. Je dobré si uvědomit, že přes veškerý nárůst počtu vysokoškolských studentů jsme v celkovém počtu lidí na vysokoškolském vzdělávání pořád velmi na 17% a průměr OECD je 31%. A tam, kde je to počet lidí, kteří momentálně studuje nebo odchází na vysoké a střední školy, tak tam jsme zhruba na průměru nebo pod průměrem těch vyspělých zemí. Tady je graf, který ukazuje, jak jsme na tom, v tom počtu vysokoškoláků a zase vidíme, že jsme na konci před Mexikem, Rakouskem, Itálií, Tureckem, Brazílií a Čínou. Tak, další otázka. Nikdo nechce studovat, být inženýr, počet technicky vzdělaných klesá. Kdo souhlasí? Výborně, tady tu už máme rozhodně nadpoloviční většina, si to myslí. A nějaká data.
tak ze 400 tisíc studentů na vysokých školách jsou technické obory druhým nejstudovanějším. Jo, tady máte čísla. Když si srovnáme, jaký máme počet absolventů technických a všeobecně vzdělávacích oborů, tak zatímco v OECD je to 1:1, tak u nás je to 3:7 ve prospěch těch technických oborů. A máme 30% učňů v populaci, to kromě Rakouska a Německa nemá skoro žádná jiná země. Takže popravdě řečeno, a tady ještě jedna tabulka, která je zajímavá, ta je z Eurostatu a tady vidíte, že vývoj podílu absolventů a tak dále, těch oborů, které nějak souvisí s technikou, mezi těmi lety průběžně roste. A podle toho, já jsem už další data nedohledal, nebo nedohledal jsem tabulku Eurostatu, ale tam je vidět, že to ještě dál pokračuje, čili jsme asi na průměru. Čili v tomhletom, v tomhle úplně pravdu nemáte a v tom, tady se podobáte spíš tomu mainstreamu, který si myslí to, co je tam řečeno. Kde veřejnost vidí hlavní problémy, to vlastně shrnuju jenom to, co jsme si tady říkali. To znamená, že jsou nižší nároky a moc lidí na školách a měli bychom mít víc učňů a měli bychom platit víc na školství. Kde veřejnost vidí možnosti řešení? V podstatě jsou to ta řešení, která v posledních letech ministerstvo školství, zvláště pod vedením pana Dobeše, aplikovalo. To znamená, jakási představa, že bychom měli být přísnější, měli bychom více testovat, nějak kontrolovat, více lidí odsunout zpátky na učňák, aby nám nekazili tu maturitu a více platit. Já jenom tedy předvedu velmi stručně, protože čas běží, jaké jsou skutečné příčiny potíží. Já si osobně myslím, že opravdu velký problém je selektivita ve vzdělávání. Vysvětlím potom možná, co to je. Potom to, co už jsem zmiňoval, vysoká závislost výsledků na rodinném zázemí. To, že kašleme na tu slabší polovinu toho ročníku, ty máme pocit, že oni ten učňák budou dělat ty řemeslníky a nezajímají nás. A co je podstatný, ve školách trénujeme hlavně intelekt, ne emoce a vůli, ale to je přitom k úspěchu v životě a v zaměstnání stejně klíčová záležitost, ne-li klíčovější. Co je to selektivnost? Jenom, tady to jenom promítnu velmi stručně, protože vlastně to znamená, že velmi brzy dělíme děti na chytré a hloupé a vzděláváme je v oddělených větvích toho vzdělávacího systému. Tak a teďka vysvětlím, co by podle mě a mého forenzního pátracího týmu, jak jsem už zmínil na začátku, co by mohlo opravdu pomoci. Myslím si, že je zásadní připravit metodickou pomoc pro učitele tak, aby mohli pracovat efektivně se slabšími žáky. A nemáme jásat nad tím, že se nám podařilo někoho od toho vzdělávání učitelně jako odradit, to je absurdní. Klíčová je dneska ve škole motivace, to znamená, my musíme naučit učitele, ti, kteří to neumí, protože mnozí to umí, jak děti motivovat tak, aby naplnili svoje možnosti. Zavést formativní průběžné hodnocení, to znamená, že se po každé hodině dozvíte, jak na tom jste, jak byste se měli zlepšit, a ne, že vám na konci roku někdo sdělí, nebo na konci studia, že to teda nebylo nic moc a vracíte se na políčko nula. Já bych v tuhle chvíli navrhoval netestovat a ty informace, které o vzdělávacím systému potřebujeme získávat výběrovým šetřením, například jako je PISA. To taky nedělají všechny děti, ale jenom vybraný vzorek. A samozřejmě snižovat míru selekce a tohle je důležitý, zvlášť pro tuto konferenci. Zachovat vysokou autonomii škol, pokud jde o obsah a metody vzdělávání. To znamená, my máme stanovit rámcově, co mají ty školy dělat, ale jak to budou dělat, jak motivují ty děti, jak jim pomohou, tam jim máme pomáhat, ale nemáme jim to diktovat. To je klíčová věc. Tak, jestli to někde funguje, tak tady k tomu, to znamená systém, který by vycházel z těch předpokladů, které byly na minulém slajdu. Tady mám dva barevné obrázky, které nestihneme si vysvětlit, ale jenom chci ukázat, že nahoře
Nahoře je tohleto čtenářská gramotnost spisy 2009. Tam je Finsko, které opravdu velmi důsledně uplatňuje to, co bylo na tom minulém slajdu. A přitom, což vypadá jako dělej si tam, co chtějí, může to fungovat, tady se ukazuje, že to funguje. Oni dosahují velmi dobrých výsledků, protože je tam velký podíl lidí, kteří mají jako vysokou úroveň čtenářské gramotnosti, třeba. A našli bychom to i v jiných parametrech. A tady je druhá podstatná věc. Tohle je graf, který je zase na pochopení lehce složitý, ale já se ho pokusím rychle interpretovat. Ten tmavomodrý proužek ukazuje rozdíly mezi dětmi v jedné škole. To znamená, že ty děti chodí do jedné školy a dosahují tam různých úspěchů. A ten bledě-modrý proužek, to je rozdíl mezi různými školami. To znamená, že ty děti jsou v různých školách a v různých školách dosahují různých výsledků. Finsko je systém, kde všechny děti chodí do stejné školy. Česká republika je úplně typický příklad systému, kde se děti spíš podle svého takzvané míry nadání, nebo tak, jak my jim přisoudíme míru nadání, rozděluje do různých škol. Čili tady z toho vidíme, že u nás je ta míra selekce vysoká. Tak a konec. Co by pomohlo především? Co myslíte? Rodiče? Kteří jsou poučeni, kteří vědí, absolvovali nějakou takovouhle přednášku, nějakou svobodu na život nebo něco podobného, kde ten problém vzdělávacího systému je. A hlavně, že chápou, že se nemohou v rozhodování ve vzdělávacím systému o svém dítěti soustředit jenom na svůj soukromý zájem. To znamená, že to nemůžou vyřešit tak, já to dítě dám na víceletý gympl včas, už nějakou ho uchráním a na vysokou ho dostanu. To je moje soukromé řešení, ale není to obecné řešení. A podstatné je to poslední, umí vysvětlit svým politikům, co chci, co od nich chtějí. Protože politici, dokud nebudou mít veřejnou objednávku, tak proto nic neudělají. 20 let, které máme za sebou, jsou toho důkaze. Kde takové rodiče vezmeme? Je to jednoduché. Ještě pár takových konferencí a máme to za sebou. Tak a proto vás zvu, EDUIN startuje od 1. ledna 2013 celostátní debatu, která se bude jmenovat Českomluví o vzdělávání. Já vás tím do té debaty zvu a prosím vás, abyste nám pomohli. To znamená, diskutujte, snažte se být informovaní, my vám nabízíme informace tady na té stránce, kterou nabízíme, a vysvětlujte, přesvědčujte své přátelé, vysvětlujte jim, že věci jsou trochu jinak, než si myslí, a já budu s vámi společně doufat, že za pár let se v tom vzdělávacím systému něco změní. Pachatel odhalen, děkuju vám.